Hey, jak? Vždyť já si... To jak se tě nechytil? Jako odpadek jsem tě zahodil. Jasný. Tak určitě. Jasný. Ne! Jo, ale jsme rádi, že to jsi tam udělal, vole? Já nevím, já myslím, že se držím. Ne! Víc jsem se tě držel. No. No, to bude rychlý proces. Jsi takovej lakér, vole. To je to skill. Není nic jinýho, to je lak tohleto. To je skill. To je lak, vole. Víš, je tam nice v tom shopu, že jo? Dávej! Počkej. What the fuck? Přechvilkuji, kde bych musí jít. Já nic nevidím. Velí, vole. OK, tak jo, ty jdeš, vole. Oh, ale! Ale pustně jako vodnička. Tam pustně. Vole, drbe! Jak to vcuchu? Ale jak to, že já nemám šanci se zachytit a ty jo? Ne, tak... Tím vole, tak ouzo. Jak se koupím třeba na zek, tak to nevím, to podle se pěkně stavit. Tohohohoho. Tohle. Jdi se vařit, vole. Gandam, to lidi. Samozřejmě, vole, že ti dá... Proč? Tak ty takhle, jo? Tak já si taky na tebe něco... Vemu akorát! Já jsem si vzal trošku jako větší kalibr než ty. Už se dívat dal tím směrem, kterým jste. Dobře. No. To je fakt timing tohle, tyhle. To se to snad může stát jenom mě, ale... Už to přeběhlo. Už to přeběhlo. Ty víš, že mi počítat 15 bloků. Kde byl to počítat? Vole, zůstaň tam dole. Tady to bylo, raz, dva, tři, čtyři, ne. To se týdá za nás, na. Já nic nevidím, vole. No, tu. Ne, tady mě teda až what, co? Nemůže být domráčený já teďka, vole. Ještě tam můžu zůstat? What? Hej, taky musí být někde omráčený, ty to snad není možný tohle. Hohoho, ale tolik hitů jsem ti dal a nic ti není.